Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek, ale já z Mr. Invecto a vedle mě tato úžasná slečna je Nikol, že? Ano. My jsme právě teďka dofotili, já jsem tady Nikol chtěl moc poděkovat. Jak bys to focení dneska shrnul? Já si myslím, že to bylo skvělý. Jako bylo to rychlý. Ale skvělý. A jako super, jo, prostě. Nepotřebovali jsme víc času. Jo, to byla prostě, to byl takový fofor, že jsem z toho úplně hotovej a mám úplně teďka, že tady slečna vypadá tak, že má úplně z toho tík, jako úplně. Prostě pohoda. Tady Niky jsem chtěl moc poděkovat. Doufám, že se nejedná o naše poslední focení. Lidi, mějte se a čus. Ahoj.